Ahojky, tady Iv, všechny vás moc zdravím a dneska si otevřeme tenhle krásný boxík Zapdos EX Collection. A jdeme se na to podívat. A pro ty, kdo hrajou TCG online, tak tady si můžete vzít kódík a jdeme na to. Takže tu máme nádherný kartičky Zapdose EX. Jak se krásně tam ty hvězdičky třpití, krásný proma. Wow. Máme bokem a tady máme nádhernýho Holo Electabuzze. Krása. Ještě můžeme podívat na jumbo kartu Zapdose EX. Yes, ta je taky krásná. Napište mi do komentářů, kdo sbírá jumbo karty a kolik už jich máte. Budu za každý komentář ráda. Plus tady máme 4 krásný boostříky 151, tak se jdeme na to vrhnout. Držte mi palečky, snad nám něco pěkného padne. A jdeme na to! Tak, je tu krásná ratata. Squirtle. Lickitung. Venonat. Giovanni z Charisma. Cloystra. Grabber. A první. Reverse. Mac. Druhý Voltorb a bude tam něco? Tak, no tak... Wow! Tak to je vtipný! To je vtipný! Máme tu Zapdose EX! Tak se ho můžeme porovnat s promokartičkou a energie. Nic. Tak jo! Tak to je nádhera. A jdeme na další boostřík. Napište mi do komentářů, jestli už někdo má zkompletovaný celý set první 151. Jsem na to zvědavá. Tak jo, jdeme na to. Ratata. Squirtle. Nějaký duplikátní balíček, ne? Lickitung. No asi fakt jo. Venonat. No aspoň něco jiného konečně. Dragonair, ten je nádherný. Seedra. Kabuto. První reverse, Rigid Band. Bude tam něco, bude tam něco. A druhý reverse, Lickitung. A teď? Nějaký hit, prosím, prosím. A nic. Holo Starmie, tak ještě zkusíme energitku. A nic. Obič. Tak jdeme dál. Pokud se vám moje videjka líbí, budu ráda za komentář, like, odběr. A jdeme na to! Pidgey! Growlithe! Geodude! Jigglypuff! Scyther! Oh, Charmeleon! Parasect! Omanyte! Wow! Wow! Krásná Caterpie, ježiš, tak to je nádhera, jaj, tak ta je krásná, no tak to je boží, hezky, a je tam ještě něco? A, jenom Holo Dragonite, ale ten je taky nádherný. A energitka? Jú, tak jo, máme, jo, jo, 1, 2, 3, jo, nějaký 3 svirlíky, takže super. Tak jo, a máme tu poslední boostřík, budeme mít hit na posledním, bude Hollywood, tak se jdeme na to podívat. A jdeme na to. Opět Squirtle, Venonat, PG, už nám tady všechno dneska padlo.
Magmar, ten tady ještě myslím nebyl, Firo, Onyx, Dragonair, první reverse, Primeape, bude tam něco? Nebude, nevadí, Bills Transfer, a je tam něco? Je tam něco? A nic, jenom Holomortress. A energetka? Energetka? Obič? Tak jo? Tak se mějte krásně a u dalšího videa. Čauky!